Kámo, jestli mi to rollbacknou a já se tady s tím dělám, tak já je zbiju. Protože normálně zbiju gamera a zbiju Máru, vole. Jestli mi to tady rollbacknou. Fuck. Normálně chytnu raplačet. Po schodoch. Připrav se na další crash a jdou do prdele, vole. A jdou do prdele. Já se poseru, vole. Dobré, Duby, ty píčo, zabanoval bych je oba debily. Kámo, já mám předdovolenou, vy kokoti, a potřebuji ještě něco udělat. Do prdele, vole. Jsou na Discordu, aspoň abych je zjebal. Jsou aspoň na Discordu, vole. Nejsou. Už bych je šel zjebat. Mě jebne, chat. Mě jebne. Kdo mi volal? To mi volal Mára, ne? Počkej, já mu jdu zavolat rovnou, vydržte. Já to prcám, teď jsem to tady dodělal, chápeš? Ale za to nemohli oni, ne, za to jsem si mohl já, ty kokotko. Do piče. A dost, vole. Tak a teď tu cestu půjdem čet ještě asi 40krát, vole, jestli na to furt budou klikat. Teď tu cestu půjdem ještě 4krát, vole. Se ti opravil krumpáč, ty mlsi, drž piču. To se neopravil krumpáč, vole. To ti jebe. Já ani nechci kopat, bo já kopnu. Chápeš? Bo já prostě kopnu. A vole, oni mi to vrátěj. Kokoti, vole. Tak hele, ty čuráku. On je v grupě, ty si do grupy. Ještě jednou to uděláte, ty pičo. Já teď 10krát to budu dělat do kolane. Kokoti, já to dobrý udělám. Den. Ono se to vrátí, to dělat nebudem, vole. Neboj. To je jak nemoc, tak gamery nestačilo to vytěžet. Krešlo to zás. Tak to ne, zapálíme. Teď už to nekre... Ne. No krešlo, vole. Krešlo, ty vole. Kamu, ale přitom to máme malej kousek, já to dělá jabla, vole. Ono to bere totiž jako ty dva bloky. Proto ti říkám, že dva bloky nestačí, že jdu těžit další dva, ty to vytěžíš. Kámo, já se z vás poseru! Teď jsem si odnes plný inventář do bedny. Vrátím se. A jdu, kámo, já už to jdu 4krát. 4krát, vole, dokola. Do piče. Počkej, oni jsou na TS určitě. Hej, kámo, to čo je? To jsou dementi prostě. 4krát jsem šel mu ne to samý, 4 krát, yes! Jako ten raid zabíjel. Čtvrtý krát ku mě chodil. No a já jsem už 4krát, vole, jak odeš, musíš, mu čel jenom zanadávat a odešel chat. Já jdu za nima na TS, oni budou na TS. No mě jebne z nich. A kde jsou, ve hře asi nejsou, že jo? Budou na TSku nebo někde ne. Já se poseru z nich. Len v hře komunikovali, to jsou kokoti. Chat, tak znova to můžem dělat, znova. Já půjdu z vrchu, jo, pánek. Kámo, kdyby si slyšel Moona, já bych vám už se na to vyseru. Co říkal Moon? Moon Prey. Já ty po čtvrtý už zabíjám, ten nej dobí. Skvělý, Joši, skvělý. My už to pálíme. Kámo, to dobře hoří. No mě tejto dřevo nehořelo. Nevím proč. Já jsem se taky snažil zapálit tejto dřevo a nešlo mi to. Já nevím, proč jsou na mě lidi naštvaní. Div se. To je úplně jedno, kámo, kdo z vás za to může prostě. Kámo, sorry, ale bouchnul ti tady creeper. To je asi jedno, když tady bouráme celý barák, ne? Kámo, sorry, ale 4krát jsem odnášel toho, vole. Co? Dobře, ty tam hoří, vole! To máš, na očum, nebudeš to rollbackovat, ale už. Nebudeš to rollbacknout, kámo. Nebudeš. Jdu to rollbacknout. Vůbec, vole. Budete na trestnou, vole, oba dva. Jeden jako druhej, vole. Ty vole, mi to jebne. Já to nebudu těžit, má to smysl vůbec těžit, když mi to vrátíte. Už tady hoří. Dobře.
Takže to začnu ale těžit, jako jo? Ale jako tady hoří, kámo. No nic, víte, co se může stát, když je tady požár, že? Ty kráso, tady to hoří možná ještě víc. Mně se líbilo jenom, Mára si jde zapálit dům, a já hm. A teď jsem se chtěl připojit na Minera. Říkám, co je, oni mě kikli, nebo mi nejde internet, nebo vole? Co je? Já jsem taky prvně myslel, že mi nejde internet. No, a pak jsem zjistil, že to Mára schodil, vole. Gamer to schodil! No ale ty jsi ho donutil určitě, ty si řekl, já chci schodit ten strom. Kdyby si slyšel tu jeho radost, že mi to může pokázat celý ten strom. To se nedivím. Jako radost jsem měl, to je pravda, no. Ale když vidíš, co teď? To dělá, vole. Kam co já tady budu dělat s tím popelem, gamere? A proč jsi ho vůbec stavěl ten strom? Že bouráš, jakoby. No protože já jsem se dělal v Creative nově a budu dělat rekonstrukci tím. To je ono, no, to je ono právě. No, teď už Mára bude stavět jenom Creative chat. To je prostě nulový. Je nulový ten Mára. To je v prdeli. A já doufal, že bude stavět i ručně, ty vole. To ty no, budou... Ale já mám v Creative jenom kmen, že jo, zbytek budu dělat ručně, listy a taky věci. To ty budou jenom nastahovaný věci, ty vole, to je vajzlu. To jsem ti neměl ukazovat, Máro, teď z toho budu smutnej, ty vole. Viděl jsi mu továrnu? No neviděl, ona se kam udělala asi za 3 hodiny. No protože jsi neměl tolik bloků jak já, vole. No neměla jsem. Já měl nějakých 50, myslím, 50 tisíc nebo 60. Hrozně v piči. Já měl asi 20 tisíc, no. Jako já si to asi budu stavět třeba v kreativu, víš, že si zapnu streamek a budu si to stavět v kreativu, ale kopírovat už nechci, vole. To jsem si vzal jenom ten hrad, bo to jsem byl línej, vole, celý stavět. To už jsem stavěl na Minera jednice. Kámo, chat, prosím vás, kdo tam dal ten hloupej, to není 100 odběrů, vy jste tam dali jenom 100 odběrů, ale to je... Skipněte tu songu někdo, ono to není ani songa tohle do hajzlu. Ty vole, pěkně to hoří. Ty pičo, ty tam máš dobrou pochodeň, Máro. Kámo, toho popelu, kolik tam je, to je úlet. Dobrý Máro, už jsem to tady vyřešil, Moona, neboj se. Myslím si, že ti to určitě nikdo nemá za zlý, Máro. Gamere? Mhm. Vím to, co tu hoří, kdybych ti chtěl ukázat svý továrnu na čokoládu, chceš já myslel, vidět? Já myslel, tak bych ti chtěl ukázat, jak rozplakneme server znova. Počkej, ale já o mě teď vyhecoval, kámo. Gamere, pojď za mnou. Počkej chvilku. Ty vole, já si teď ničím tu. Fakt zlatý stroj, čede. Jemři, jak dlouho vydrží bloky na zemi? 5 minut. Ty vole, to je to, dlouho. To, co normálně Minecraftu. Škoda, já bych to strhnul na míň, vole. Tady potřebuji zbavit pár bloků a nechce se mi to nosit do bedny. Kámo, mu podle mě poprvé zabíjí raid, kámo. To je možný. Já jsem ho zabíjel už jednou tady kvůli Morimu, vole, no. Kámo, já jsem zapomněl na úplně jako jednu věc, my dneska máme točení Among Usu. Tak já to musím frčet. Tak utíkej, chlapáku. Ahoj. Jo. S kým točíš? S Natilou, s Vedrym a tak, oni mi teďka volají, sorry, já úplně zapomněl. Díky za pozvání, tak se měj, ahoj. Utíkej. Děkujem za pozvání, čau. Čus. Jsme dostali invite docela, Máro. Ale dobře ses tam chtěl pozvat sám. Že? Dobře ses tam chtěl pozvat. No nic, já jdu zničit strom, lidi na YouTube a pak se vidíme. To bude hodně. Nejdeš to zase ničit, ne? Já už myslel, no, že jdeš ručně. Jo, tak to děláš dobře. Já si vypnu natáčení, víš, protože je to zbytečný teď. Důležitý tam bylo to, že jsme crashli v Mindro. Já nevím, šlo by to jako přes shift? Nedělej to, vole. Jako on už je taky rozebraný, víš? No, ale ono to bere i jakoby ty bloky o jedno, jakože na šikmo. Jako mně se to fakt nechce dělat znova. Kámo, co si baráky mám dělat teď? Teď dělám furt dokola, vole. Já jsem počítal s tím, že celý spadne, on tady stojí.
No to by byla prdel, kdyby tě chtěl takhle někdo vytrolit, že jo, a spadl by miner, vole. To ono, to je docela antitroll tohle. To jako je ono. To bych chtěl zkusit někoho hloupýho, kámo. Moriho, teda. Botmana, teda. Cukyho, vem Cukyho, ten je na to rozhloupej, vole. Nechceš popel? Nechci, vole, na co mi bude jako. Ani nevím, na co můžeš se dělá, vole. Mídlo si z toho můžeš udělat, abys nesmrděl to čuráku. To je jediný, hele, to je jediný máro. Kámo, já jsem si zbalil máro během chvíle prostě, už mám zbaleno dávno. Já jsem přijel a šel jsem si rovnou zbalit. To byla rychlá balička, kámo, ty vole. To skoro neschořelo. No ti říkám, tej to dřevo nehoří. Já jsem takhle chtěl kácet ty stromy tady, že jo? No hoří, abych to tělo úplně na hovno. Ty vole, zkus to tou pilou, Máro, ještě. Trikapitátor nefunguje, tak zkus pilu. Jakou pilu? No, no, z kreativu. Nebo z kreativu teda. Z kreativu. Z kreativu zkus, vole. To je všude popel. Bylo mi to kurvý ten popel, kámo. To aby já si taky myslím, ohem. Ano. Mě to fakt jako ty stromy to dojebávalo, no. A co Karel, ten se balí týden? Taky dneska začala balit, no. Ale ta asi prej nejede, ta půlku věcí nemá, vole. Ne, má všechno snad zbalený už. Če, co by se mělo posrát? No, dobrý. Musíš to napojit. Kolik si to pokácel? No, 5 bloků ty rebile. To si to mohl vzít ručně, vole, bylo bys to rychlejší. Ano, Ondřej. A kam jdeš na dovčů? Kapverdy. Takže nebudou videa chat. Proč si myslíte, že všichni pičou na to, že jsem přetočil video, vole, že jsme tam v tričku, ale jak jsem to měl natočit, když jedu na dovolenou, vole? Neschodil jsi. Vole, dobrý progres. Pičo. To jsem viděl, Máro. Já se vždycky tak jako podívám k tobě, jak ti tam spadne půlka stromu jenom vždycky. Kde se krá, vole? Pohnuté. A to budeš stavět zase z tohohle, Máro, dřeva. Jo. Ale to dřevo nepotřebuji, mám farmu, že? Já potřebuji být, co tady zničil. No tak to je mi jasný, že? Ale těším se, chat, těším se, budu vás srát, nebojte se. Jako chat je hodně tady, testujeme limity mineru, jakoby no. Jako teď už by to nemělo spadnout, ono tam toho nebudeš mít pospojovanýho tolik. Já jsem chtěl napsat Gamerovi, ať stáhne Wortedit na server, víš? Že bys to smazal přes Wortedit. Protože to by ti nespadly ani ty bloky na zem, takže by to nestihlo spadnout. Maximálně bys to trošku zalagoval ten server, ale to by fakt bylo jenom minimum. To moc bloků nezbylo, ale na druhou stranu. To asi nebude na tak dlouho. Ani na krátko, ale podle mě. Tak na střední délku. Na střední délku. Takže na mě v létě. Tenis. Takže na mě v létě. Jo. Jo, ne, jo, na tebe v létě. Tak to je ještě malý docela to. Jo, what the fuck. A teď jsi to sám říkal, ty vole, no. No ale v zimě si... Tak je to v pohodě. Jako, když to řekne někdo jiný. Já vím, no, když to řekne kamarád, je to o to horší. To je no, reality check, že jo, potom. No právě. Protože ty si z toho furt děláš srandu, viď? A ne, no máš malý péro. No a ne, no víš, že to je pravda, ty vole, no. Čede, já to tady trošku srovnám, porovnáme to tady, jo. Možná až k tomu hradu to vezmem strojem, ty vole. Sice nevím, kam najebu tolik hlíny a toho. Cobblestoneu, ty pičo, na to uděláme tak 300 beden. Jo. Mára, nepotřebuješ kobl? Ne. A hlínu? Ne. Já jsem ji předtím potřeboval, kámo, a už jí mám dvě čestky, jakoby, plný. No, čet, to dáme až k tomu hradu. Nepotřebuješ popel? No, už se ptal, vole. Dělej si mýdlo sám, ty debile. A zvedl bys mi mýdlo? No, pro tebe vždycky, viď. Nebo teda, k tobě zády vždycky. Počkejte, chat, já vím, jak to udělat. Čede, já vím legit, jak to udělat. Čumte na to, já vám ukážu takovou fintu. Jako nevypadá to až tak otřesně, to bude na chviličku tohle, když to budeme dělat postupně. Tohle bude větší pain. Strašně smrdíš. Už zase smrdím. Ale fakt hrozně. No, hej, ale jako není to, nezbylo to tolik, chat. Webka, kde jsou webka? Terko, děkuju za sabina, děkuju.
Zdravím všechny ahojky C U K Y 2 2 L O V E C U K Y 2 2 S A L U T C U K Y 2 2 K I N G. Děkuju ještě jednou za Sabina. Čere, takhle jo se to dělá, kdybyste nevěděli. Takhle zvětšíte místo na hlínu. Fimlíku, děkuju za 3-1, pane. Ty vole, takže já dostanu saba a ty se hned musíš opičit, jo? No jasně. Aha. Tak to bychom mohli udělat vláček, ty vole, ale to nevím, jestli to takhle funguje, vole. Mohli. Čere, pojďme udělat vláček. Ty dostal Mára, teď musím já, pak zase musíte k Márovi. Mára mě poděkoval za saba, Kamel hoši, čere, já jsem tady měl jaký tlaky, vole. Ty jsi měl tlaky, já si myslím, že server měl větší tlaky než ty. Ježiš, mám tu extended ruku, kámo, to se tak dobře těží. Chápu. To došáneš všude takzvaně. Jsem chtěl říct... Kurva! Přítelkyně se má dobře. Jsi spadl, že? Jsi zapomněl, že listy zmizej, viď, když pokácíš ten... Piča, jsem se leh, blecho, ty jsi retardovaný opice. Proč tam máme zase skrillerty? Ale počkej, to mělo být na střídačku do píči! A jo, blecho, pozrostu! Ty vole, ty jsi to dojebal! Blecho, děkuji za 10 gifted blázinků a hrochu, děkuji za 3-1. Hej, blecho, ty vole, ty jsi fakt vykrál banku nebo něco, ne? Vole, v poslední době vole nějak moc? No. Multimilionářka, no? Chat, pouštěm. Aha. 100k donate, Ty vole, až takhle, Máro, jo. Musíš mířit nejde, vysoko. Ty, jo, takhle, hodně vysoko míříš, Máro, hodně vysoko. Vladí, děkuji za gifted. A ktože máme skim train, vole, chat? Nemáš nebo máš? Nemám. No, protože jsi ho třeba měl už, ne? Já nevím, já neignoruji, jestli mi někdo potřeba peníze. No právě, právě. Ježíš, to já tam mám, Máro, tej na to skvělej alert. Jaký? Tisícovka, to je málo pro mě. To je málo. To je úžasný alert, vole. My tu nemáme tolik peněz, do prdele se si vybral blbý diváky, ty vole. A nebo to je tebe, jaký, ne, to je spíš jaký diváci takovej chat, jo. Jaký diváci, já jsem chtěl říct, jaký streameři takovej chat, do píči. Jaký diváci takovej chat, jako dává smysl, jaký diváci takovej chat, no, jako dává, jako co si budem. Dává to smysl. Takže když jsem chudej, tak budou chodit chudí diváci. Píči, čere, musíme někde nabrat milion. Jdeme krás banku. Spolu? Ale tak ty máš asi, když máš bohatý ty, vole. Já se nestěžuju. No tak vidíš, vole. Ty nepotřebuješ. Ty nechutná, no hele, no, tak už mám taky. Kráso. No ale, to je stejně dojebaný vlak, vole, s Márou, chápeš? Izáku, díky jo, moc, chlape, train, díky aha. Za 5 sabů, děkuju. Ty vole, on už má zase 4 level, jo. Tak to dneska asi nedáme. Hej, chat, to dneska asi nedáme, ty vole. Jak na TikToku budem betli, chat. Pojďme, musíme porazit, už je tady, pojďme. Ty vole, posílej. Počkej, ale to musíš webku jenom. Máro, to musíš jenom webku, vole. Chápeš, jak oni to dělají na tom TikToku, vole? Jak oni to dělají? Ty vole, pojďme, už jenom kousek, počkej, vole. Počkej, jo, posílejte čete, peníze. Posílejte růžičky, dělejte růžičky. Nesmí na zóni, čete, posílejte růžičky. Už jsme skoro dali, vole, růžičky, nesmí na zóni, čet. Kámo, mě by jeblo tohle dělat, kámo, třeba hodinu. Zamotala si v hlavě, kokos. Čete, ale pojďme aspoň druhý level, ty vole, Mára má 4. Tak když ho doženem, tak to stačí. A už vám dám ten ksich do prdele, ať vám není blbě. Tak, hlava. Kámo, mě Citron zase něco poslal. Já jsem asi umřel právě. Cuky. Matez, děkuju za 5 gifted! Posílejte ružičky, čet, jdeme. Matez, děkuju za 5 gifted, Marek, bude děkuju za gifted, no jo, neružené nás. Kámo, já jsem na dvojce, buď v klidu. Ty se nemáš čeho bát, Máro. Já si myslím, že my nezautočíme. Mí top gifteři šetřej na ty, na Vánoce, vole. Což dělají správně, že jo? Kámo, co mám Duchačku, tady naposílat? Duchačku, děkuju za gifted! Pájo, děkuju za 5 gifted, let's go! Nás neporazím! Kámo, víš, koho mi připomínáš? To je jedno na TikToku toho, co má tu německou uniformu, ty pičo. Jsi přesně ty, ty vole. No. Ale co mi poslal Citron? Zlatý jabko. A emeraldy. Dáme naši oblíbenou songu, dropku, ne! Děkuji za 1000 bitů cash, paní blázinku. My máme 100 odběrů. Ne, to není naše oblíbená. To je naše oblíbená. Protože mi mu chatu mrdlo, oni mají novou oblíbenou písničku. Jak je na TikToku taková ta kočka, že... Chibi, čaba, chibi, tak to nevím, to na mě ještě nevyskočilo. Já nechodím moc na TikTok.
Na mě taky nevyskočilo. A oni to po něm furt chcou, kde bylo. Adamos! Adamos má rama pátý level, co mi na to povíš, když jsi přišel po dlouhý době? Co mi na to povíš, když jsi přišel po dlouhý době, Adamos? Kolikže jsi dal, Máro? More! Kolikže jsi dal? 6 už, ty pičo, tak to nemá ani smysl, na to se vyser, Adamos. Na to se vyser, na tě tady vidím po dlouhý době. Jak se máš, chlape, co práce? Co práce, jak žiješ? Co práce, vyděláváš hodně poslední prachy, vole. Ne, ale kámo, to já po něm nemůžu chtít, on vždycky, když jsem po něm chtěl, třeba říkám... Ty mazanej parchante. No. Páju si nasral, ale Máro. Páju si nasral. No, poslala rychle, aby jsme dali aspoň ten druhý level. A to je chlap, vole. To je chlap? Pajavl? Pajo je chlap, vole. Ty jsi chlap? Hej, čet, nasral jsem tu Páju, vole. Tak jak mám poznat, že jsi chlap, když se jmenuješ Pája? On ti posílá prachy a ty ani nepoznáš jeho gender, kámo, to je kámo, jak to má? Ty pičo, přijde Karel, vole, do restaurace. A ty řekneš co? Nazdar ženská, ne? No. Moje přítelkyně je taky Karel. No právě. No. Taky bych řekl, že to je chlap. No. Já bych řekl, že to ženská. Hej, ty jsi teplej. Jsem? Aha, v pořádku. No, neodsuzu. Vidíš to? To máš jediný štěstí, vole. Ale díky Pájo za třetí level, nebo spíš druhý level s chemtrainu, díky bráško. Musíme, ale jako Mára už má 7 pičo, no, tak to jdem, vole, na párek. To víš, ke mně nechodí tak často, Máro. Ke mně nechodí tak často, jsem to ještě nezjistil, že jo? Kámo, počkej, drž píču. Ale to mě podváží, ty zmrvě, vole. Blecho, díku za 5 gifted. Ne, 16%, kámo, abychom učili sedmičku, čer, už nás neruže, no. Už ani nemusíte posílat. Máro? Ex Nikdox just gifted 25 subs. Mě nikdo neposlal 25 subů. Jakože nikdo. Jakože nikdo. Chápu. Jakože se jmenuje nikdo. Jo. Tomu jeblo, počkej. Ale já tě stejně asi nedoženu. No to právě jdu zjistit, jenomže mě tam teď slaví jakože jo, dali jsme tuhle úroveň, chápeš? Kámo, já se chci mutnout, protože já většinou chci jako poděkovat hezky, takže díky moc tým Magore za 25 gifted subů, děkuju moc, já do toho nechci Márovi kecat, víš, takže děkuju moc, kámo, moc si to vážím, hej, 13%, moc si to vážím, děkuju moc. Jaký máš ten level? Děkuju moc, píčo, já jsem se posral, blecho, já mám, za 10 gifted blázne, tak už tě nedoženu, mám 6, vole, ale ty furt dostáváš další, kámo, uklidněte se. Uklidněte se, vole. Čede, musíme se uklidnit. Trošičku, stačí jenom trošičku, aby jsme to Máru dohnali. Úroveň 7 dokončená. Vole. On celkem cecky. Adamos, to běže jeblo s 10 000 bitama. 26% do osmičky dokončení, to je dobrý. Vole. Ale já jsem nechtěl, aby jako si sem přišel zase jenom to tej rozděl, Adamos. Já tě mám rád, i když neplatíš, ty debile. Já si rád pokecám s člověkem, který tě byl na začátku, chápeš? Chci jen golden cup. Paňko, děkuji za stavitu. Ale díky moc. Salut pro tebe, Adamos. Děkuju. A nikdo o tobě taky ještě jednou díky moc, chápe. Moc si to vážím. Moc si to vážím, děkuju vám všem. Děkuju, jste neskutečný. ADAM058 just resubscribed for 10 months. Ne, len si si odvykol, to je možný, Adamos, ale tak, vole, to nemusíte tady, chápeš. OK, budu, chlape. Díky moc ještě jednou. Máro, kolikže máš? Už máš 8, píčo. Úroveň 8, 84%. Čet, ještě trošku musíme přidat. Ještě trošku. To nejde, musíme ho dohnat. Posílejte ružičky, vole. Dubi, děkuji za 10 gifted. Blázínku. A tak... Ti nás nedoženou, čet. No to jako asi ne, no. Dubi nám zaokrouhlil saby na 1100, let's go, děkuju. Ty vole, čede. Kolik to je, děkuji za 4 měsíce. Čede, Mára nám začíná utíkat, to se mi vůbec nelíbí. Mně se docela líbí. Doženeme ho aspoň, jenom ho dohnat. Mně stačí jenom, když ho doženeme a... Dostane prachy a najednou chce víc? Vojto, ty čuráku, vole. To je hajzl, vole, ten Vojta. Oh, holy shit, Andrej. Díkuji za 10 gifted. Nevadí, chat. Hele, druhý místo, taky místo. Druhý z dvou pořád dobrý. Jo, vole, pořád je to no, dobrý. Počkej, drž píču. To se neděje, teď v tuhle chvíli se tohle neděje, hoku. Ne. Počkej, do zítra bude vyplatka, ty vole, ne, Pájo. Ty ženská jedna blázňová. Ne, nebudu tomu věřit.
Exnik Dox just gifted 50 subs. Čede. Čede. Jsi s barákem, jsi rekonstrukce chat. Kde jsi vzal tolik peněz, ty blázne? Neblbni, ty vole. To ty neposílej takový rakety. Já to teď hypuju hlavně pro Máru, ty vole, a ty teď posíláš takový mrdy. Ty jsi blázen. Dík moc, chlape. Dík moc. Ty možná ještě horší, než to stane. A když tak, barát, jako když už, jestli můžu doporučit, holy tak si shit, to nechte na leden. Hej, kámo, co to mám za leden za těch 10 sabů, vole, děkuju za 10 sabů, ale mi za chvilku hrubne hercna. Hele, v lednu pojedeme ten sabaton. Jo, v lednu pojedeme sabaton. Ale jako, Mára už má 10 level, já to nechápu, kámo, já to nechápu. Ty teď prostě nahodíš takovou raketu a on nás po desítkách předžene, chápeš? Po desítkách nás předžene, doma je. On dostává po 10 sabech a nevím. Mára má 10 level, 10,5, dobře, 11. Mára má 11 level. Dobré, Máro, chod do piči, nezajímá mě to, nezajímá, já jsem to viděl, vůbec. Marty, ty parku jeden, vole, řeznickej. Dobrý čet, nedožene. Jako je, kámo, vy jste nejhorší? Že ty furt, díky za 10 sabů a já tady, díky za pade, díky za 30, vole, a Mára prostě po desítkách je furt na tom líp, ty vole. To je prostě v píči, já prostě nevím. Jaký máš skim train? 9. Ty máš 11, myslím. Nedožené, ale máš půl K-club. Půl K-club, mám no. Jenomže tam je blbý, že jedu na tu dovolenou, ty vole, ale. To mě normálně mrzí teďkon. Ale víš co, Máro, my máme zlatou kapu tady. My tady máme zlatou kapu, ty vole. Adamo, děkuji za gifted. No nic, že dneska 2K Club, tu pičo, blecho. Děkuji za další 10. Ty vole, tak blecha okrat taky banku, kurva. Magoři, všichni jste magoři, co posíláte, všichni. Podle mě kradete všichni. Všichni, co posíláte, jak mě, tak Márovi, je to úplně jedno, komu jste blázni. Hej, ten skurvený alert musíme změnit, mě z toho fakt rubne hercna, vole. Já už nečekám další savy a díky za 10 dalších, kámo Marty, ty v opice. Magoři jste všichni. Uva. Ne, na mrtvici tohle. Ale jako ale tebe asi nedoženu, ne, ty máš blechu, no. BUBBI 5 just gifted 1 subs. Ježíš, tak já děkuju, že i moderátoři od Marvek se přišli podpořit tenhle stream. Děkuju moc. Komu mám na tam mod? Kdo to byl? Děkuju moc, nebudu tě práskat, Duby, rozhodně neřeknu tvoje jméno, Duby, ale díky moc, chlape, za gifty caba. Sorry, Máro, já musel. Tam budeme Slováci, chápeš? Nás zradili chat. Ach jo. Ten je dobrý, ale Duby. My se tady snažíme být genderově vážení, dvě ženský, dva Slováci, kdyby to nestačilo, ještě nás provádí ti Slováci. Ach jo. Díky, Duby, díky. Čede, ale pojďme ho dohnat. Kolikátku už tam máš? 11 nebo 12? 11, ne? Pali, děkuji za 10 gifted. Kama, on fakt dostává po desítkách furt. A furt je přede mnou. Čede, do piči. Co to je, kurva? Co to je? Páčem. Aspoň ho pojďme dohnat. Nedoženou, čet. Ej, mám povolit Adamose, já jsem ho zakázal. Já jsem Adamose zakázal, já jakmile ho povolím, vole, tak... Adamos je zvíře, vole. Nemáš ten nový rekord, ne? Nemáš, čet, ale... Dám 38% novýho rekordu. To dáme nový rekord, ne? Patriku, díky moc, chlape, díky za Sabina. Tak čede, to asi nedáváme, to ty to vole. To je kurva TikTok duel, jo. Ty vole, TikTok, chceš slyšet TikTok duel? Posílejte růžičky, sabičky, ty vole, bytičky! Všechno, co máte, utraťte všechny své peníze a dejte je mně! Koupím si za to mámu novou, teda. Co? Ej, jo, what the fuck? Tak to nefunguje na TikToku? Díku. Kolik máme sabuče? Ne, to je v pohodě, to kuno, ježíš, pokud nemáš peníze navíc, tak rozhodně nic neposílej. To rozhodně ne, ty vole, to tady po vás nežádám ani. Máme 3 minuty na 27%, abychom dohnali rekord. Kámo, lže to. Já tam mám takhle 3 minuty a najednou se to vypne. Out of nowhere. Proto to tady takto, že jo, nám zbývají 2 minuty, ty vole, do dalšího levelu, ale už tomu moc nevěřím. To je tak 10 zavíků, že? To bychom mohli jako fitnout. Če nevidíte? Jsem tam zavřel, debily. Holy shit! Tmokve, děkuju za 10 sabů, blecho, děkuju za další 10 sabů. Natina, děkuju za 200 bitů, posílejte růžičky, čede, bude to samozřejmě. Růžička, do dobrých rukou. Já to mám fakt rozbitý.
Mě to tam psalo 2 minuty a vypnul se mi ten scam train, chápeš? Grizzly, děkuji za gifty, tak se to. Ale to já nevím, to mám jenom já rozbitý. Počkej, Blecha daroval 15, ne 10. Tobě to funguje normálně, vole. Tak nic, že tak jsme prohráli, tak 15, ale to nevadí. Ale druhý místo, taky místo a máme zlatou kapu. Ještě furt nemáme ten rekord, čete, ještě furt nemáme ten rekord. Tak aspoň ať si dá Umary ten rekord. Let's go, Umaro. Filipe, děkuji za 10 gifted. Let's go! You crazy girl. Mi to psalo normálně ten čas, mě to psalo 2 minuty 30. Vojto, fakt. Já jsem viděl 2 minuty 30 tam. Kámo, mě Twitch poslal 100 bitů, kámo. Jak Twitch? Mě Twitch poslal 100 bitů. Tak to seš prdeli, no. Kámo, reálně Twitch mi poslal 100 bitů. No jdou po tobě. Až we edit 50 bits to Chris Z. No, vidíš to. Vod, kámo. Kámo, i Twitch se bych tě porazil, chápeš? To je v prdeli. To je, no, jako už jsi mě porazil, že jo, já už teď nebojuju. Hej, teď už vidím ten rekord, tak už je to kousíček. Já už jsem dolétal. Asi ti chtěli pomoct v tom, abys překonal rekord, ne? To je poprvé, co jsem od Twitche dostal, kámo, takhle peníze jen tak. Ale oni si to stejně berou fíčko. Jo, počkej. Jo, když člověk pošle na 300 bitů, tak Twitch pošle část taky? To by poslal fakt. Twitch 1000 bitů? Fakt? Počkej. Teď máme 4 minuty na to, abychom to dali. To musel poslat teda potom, že jo, co poslal, ty vole. Já teď vidím, a jo? Protože to by poslal Twitch 1000 bitů a mě jenom 100 zmrdí. Protože mě Adamos poslal 10 000 bitů a ono se to dává podle toho, kolik ti pošlou. Kamo, Twitch mi poslal dalších 75, pomáhaj, Twitch, give me more! Takže ono, když ti dá někdo bity, tak on ti pošle i Twitch. Tak já dostal od Twitche 1000 bitů, ty kokos. To ti jebe. No, děkuju za 100 bitů. Zkuste někdo poslat 10 000 bitů, čili to funguje. zkuste to jenom. Jenom to vyzkoušit. Hej, jsme fakt blízko rekordu, chat. Fakt hodně blízko. Tak 5% max. No ono už je to pak drahý, Máro. Kolikátku máš rekord, level? Rekord překonán! Blecha, no hele. Za 10 gifted! Let's go! Teď mám rekord. A kolik? Kolik je rekord? Nevím, ke mně tady furt něco přišlíte, já se nemůžu podívat. Novej označek. Děkuji za 1000 bitů, počkej, takže Twitch ještě kdo pošle? Stovku? Měl by, no. Jestli ne, jak je to scam. Děkuji. Když to je víc jak 300 bitů, prej. 50% úroveň 14 máme. Když pošle nad, Máro, když pošle nad 300 bitů, tak 10% pošle Twitch. OK. Dubě, děkuji za 500 bitů, Twitch poslal, pane! Jaký 200k bitů, co to má? A 200 poslal předtím, OK. Hej, kamo, čet, dáme ten level 14? Kamo, Twitch nám dává peníze, čet, ty vole. Jo, počkej, on má odznak za 200 000 bitů, že tej naposílal. Ty pičo, Adamos. To je dost. To je jeba. A to si vím, že dával donaty i jako donaty, vole. To je jeba. Čet, mohli bychom to fitnout, 2 minuty, ale ono to bude těžké. A tak to budeš mít skoro 2k, no to už, Máro, to je třeba, že 1k, máš za, u 16. levelu máš 1k. Pajo, děkuju za 5 gifnutých subů. Děkuju moc. Marty, děkuju za 500 bitů. Twitch, děkuju za pare. Tomu neděkuji, Twitchi, vole. Kámo, 26% nám chybí. Čet, proboráme to až k tomu hradu. Jako toho jste šílený, scam train, no? Pali, děkuju za 10 gifty. Máme to splněný, tu 14. Blacko, děkuju za 10 gifty. Dáme 15, čet. Včera já se jenom mutnu, dokud mu to neskončí. Já chápu, že má radost, ale víte co? Já mu to přeju, já to s nimi hypuju, ale já bych si s váma i rád popovídal. A je mi blbý mu do toho kecat, chápete mě? Je mi docela blbý mu do toho kecat. Takže doufám, že to chápete. Doufám, že to chápete, že to neberete nějak zlé. Jo, já to rozhodně nemyslím nějak zlé vůči Márovi. To si jako nemyslete, že bych to myslel nějak zlé vůči Márovi, ale... Ale asi mě chápete v tomhle, ne? Trošku si chcem pokecat i sami, ne? A nejenom poslouchat dřev. Nebo jako děkování, chápete mě. Já jsem počítal asi rok dozadu, kolko jsem naposílal. Nechtěl...
Tak to asi ne, no, Adamos. To asi ne. To mi asi ani neříkej, ty vole. Možná bych měl nervy za tebe, chlape. Ale určitě čede si to nechte na leden. Určitě si to připravte na leden, protože v lednu pojedeme sabaton. Jo, v lednu pojedeme sabaton. Takže to se nachystejte, čet, ať teď spolu strávíme co nejdýl. Jako určitě nechci 2 měsíce, jo, ale chápeš. GG celkem, když tam Márovi posílají suby lidi, co vykrádají banky, je to tak, Lenzi, ale neříkej mu to. Ty seš taky jeho moderátor, tomu nemůžeme říct tohle. Tomu taky nemůžeme říct. Ale já jsem tady měl takhle Kunavud jsem tady měl Adamose. Kdo byl ještě hrozně to, vole? Kdo byl ještě takovej jako top donátor? Ale hele, Adamos a Kunavud, prosím vás, když už jste tady. Jo, neberte to tak, že vás teď chci jenom kvůli penězům, já jsem s váma rád kecal, ty vole. Třeba mě zamrzelo, když se tady Kunavud neobjevil třeba měsíc, kámo, se tady neobjevil. A mě bylo smutno. Je Zak, no. Zak ten tady taky posílal rakety. Jako bylo tady spousta lidí, víš co? Já to pak vysvětlím Márovi, proč jsem se mutl. Aby to pochopil, aby si nemyslel jako nic zlýho, že jo? Protože já to taky nemyslím zle, ale... Že musíme to někam najebat. Počkejte, kde mám ten tady. Já to otočím naopak. Ono to nepočítá, že je to položený, že? Filip Gray, ano. Ano. Filip Gray to byly taky rakety, no. Filip Gray to byly hrozný mrdy. To byly taky hrozný mrdy od Filipa Gray. To jako bylo taky silný kafe, to byly jako taky z 10 000, ty vole, za pár minut prostě. Ale Adamos, ty seš to samý. Teď ty vole, já si pamatuju, jak jsem ti řekl, ať mi pošleš 10 000 a ty jsi je poslal prostě. A já opět, že what the fuck. Chápeš, a já opět, že jenom to blbne, vole. Ale no hele, Filip Gray! Filip Gray just subscribed for 21 months. Kávo, jo, vlku. A vlk tady, děkuji Filip Gray, děkuji, moc si to vážím. Moc si vážím toho sabíka. Jak se máš vůbec po operaci? Já si pamatuju, že jsme se bavili o tom, že jsi byl na operaci. To si ještě pamatuju, že jsme se o tom bavili, ale už je to taky dávno docela. Už je to taky docela dlouho. A já vím, že jsme se o tom bavili, že nějak jako si po operaci nebo tak. A já vždycky jako, já se omlouvám, ale já se občas o ty lidi, co sem chodí, zajímám. Hlavně o ty, co si pamatuju, že jo. U Kuny Vuda a u toho vím, že to je kamioňák. U Adamos je snad jediný, u koho nic jako tak pořádně nevím, ty vole. Adamos, ten jsem vždycky přišel, poslal prachy, rozumíš? Napsal, kolik mám poslat, vole, a to bylo všechno, jako. Takhle jsme se tady bavili s Adamosem, jako. Takhle jsme se tady bavili s Adamosem, prostě. Ale děkuju moc za ten resub ještě jednou, děkuju. O mě taky nic nevíš, ale Akry, ty jsi neposílal tolik, ty prasáků. A teď Akry. A usínal si při tom, vole, usínal si při CSku jenom. Jsou veškeré informace, co mi stačí.
Tak. Když posíláš tolik peněz, tak ho nezajímáš. Ne, Akry se mnou hrál CSko, víš? Akry se mnou hrál CSko, vole, a usnul mi při těch. Usnul mi, když jsme hráli surfy, ty vole. My jsme hráli surfy a on... Takhle začal chrápat, kámo, a bylo to slyšet i na streamu. Chápeš? To bylo slyšet i na streamu normálně, nedělám si prdel. To mi stačí, Akry, to mi stačí, chlape. Já jsem byl! Vidíš, Akry? Vidíš? Byl, pak ses neukázal třeba 2 roky nebo 3. No. To byl nejsledovanější klip. To je asi pravda, vole. To je asi pravda, to je... S tím souhlasím, že to byl klip, který byl jako, který měl nejvíc zhlídnutí. Že takhle se zmenšuje místo v tom, vole, v inventáři. Počkej, tady mám jeden balíček, který by měl být o někoho jinýho. Tady Galactus. Jo, to naposílal knížky nějaký. Jo, to jsou ty Unbreakingy. Tak a zbytek by měl být shooter. Zbytek je shooter. Jemu to stále jede ten scam train, na to jsme dnes nemali. A tak, hele Adamos, já říkám, že mě to nevadí. Jo, já jsem takovej, že jsem rád, když se daří mému kamarádovi. Jsem rád samozřejmě, že i když se daří mě, jo, ale tak to kdo není, jo, ale... Ale hele, nechci, aby ty posílali lidi peníze, jako aby toho pak litovali, jestli mi rozumíš. Jo, protože se ti občas stane, že v tom hypu pošleš víc peněz, než si chtěl. A to se jako stane, to prostě už se mi taky stalo občas, anebo že se překlikneš, to se mi taky stalo. A to nechci právě, aby se tady dělo, takže já vždycky lidem řeknu, hele, ty peníze, jestli máte navíc a chcete mi je poslat, tak mi je pošlete. Pokud prostě ne, tak se na to vyserte. Ale svět se nezboří. Už mu to dojelo, Márovi. Já se připojím zpátky. Nebo teda odmutnu se. A vysvětlím to ještě Márovi, aby to nebral nějak zlé. Tady nějaký z těch beden bylo ještě. Kurva, v jaký? Tady. Můžu on mu to je dobře. Tak jsem zpátky, Máro. Dobrý den. Kolik jsi dal nakonec? Úroveň 16-20%. Tak to je raketa. To je Brutus. To já jenom abys pochopil, proč jsem se mutnul. Já jsem, víš co, mě to už pak bylo blbý a chtěl jsem si povídat s chatem. To nebylo, že bych jako... Mně to bylo jasný. Já jsem tě jenom nechtěl tím... Že teď ti do toho budu kecat do té radosti, vole. Dostal jsi maximálně 1685 sabů. To jsme docela blízko, chat. Ty do konce prosince, co? Ty vole, jsi magor. Já se pak s vámi kouknu, kolik já jsem měl maximálku s chemtrainer, ať si můžem porovnat pipíky. Já mám taky docela to. Nevíte, kde to zjistím, Maro, kde to zjistíš nejvyšší level s chemtrainer? Já nevím. To už se mi stalo taky, Adamos, právě. Jednou omylem jsem připsal nulu, no. 2300 lidí na streamu, kámo, 2300 lidí na streamu je dobrý, ale jako... S chemtrainer level 16, hoši, to už je raketa. Level. Vy jste mi právě tím jedním skem trénem zaplatili cukru dovolenou. No celkově jsi vydělal už na 2, vole. No kolik máš sabů? 1300. No tak to máš, vole, moje 2 dovolený, vole. I když nemáš, ono z toho, kolik máš? 50? 45? Jako procent, myslím. Jaha. No 50%, takže 45 korun. No. Že nějakých, já nevím, 50-60 tisíc z těch sabů. No, tak to máš moji dovolenou, no. To máš, dovču. Ne, já to musím ještě posunout, chat. O 2 bloky. Jeden, počkej. Už tak ti se nebaví těšit to dřevo s tím. Kdyby to nebyl ten popel, tak je to v pohodě. Ale ten popel, co 2 bloky.
Jo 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 no, ten popel chápu. To mě tady taky mrdalo právě. Že by trefa? Máro, prej mi máš na solid půlku, že jsem tady byl s tebou vůbec a podporoval tě v tom. Jak bar si spadli zvyšně, ne? Dobré, holy tak, shit, hele, killer, nebyl... děkuji moc za 10 gifted. Chat, s kým tady už skončil, nemusíte, halo. Ty vole, killer pokračuje, vole. No nic, udělali jsme level 16, tak teďkom od začátku, jak to refreshne, jdem na 17, ne? To máš po kolika, to po 20 minutách, nebo po půl hodině, myslím. Možná po hodince dokonce, ne? Nevím, no, to je jak kdo to má nastavený. Mišáku, nenapsal si, že tady je pozitivní energie na streamu, ne? Já jsem většinou ten zmrt, co ty nadává právě. Ale děkuju, dneska děkuju nenadávám. Moc, děkuju. Já jsem dneska spokojený. No já taky právě, jakože víš, že on napsal, že to, že je super, že mám pozitivní streamy a tak, že mu to zlepšuje náladu. Ale on nechápe, že já jsem právě většinou ten negativní, víš co? Že já to teď nechám. Máš 70 na 30 smlouvu, kámo, kdo ji dneska má? Ale on jí má no, skoro každý, oni to teď dávali všem, ne? Ne, nedali. Si napiš, vole. A jdu prdele. Jí dají, podle mě, když máš to. Když máš 1K Club, tak ti jebnou. A ty musíš mít nenagiftovaný 1K Club. Aha, tak to je blbý, no. To nedáš asi. No tak asi ne. Kone, že bych ti to nepřál, Maro, to já tě mám jako rád, jo, ale... Jo, to dáme takhle. Já si to taky přeju, kdyby jsi se jako ptal. To mi je jasný, no. Kurva, co tady drží, vole, je tady. Ten vole. To už to bude. Pak musíme nějak zredukovat ten popel, protože to bude nějak rychle, vole, protože to už se bůre. Čet, a tamhle to někde zastavíme před tím hradem, aby jsme mohli udělat schody z toho hradu. Tady mám vlastně tu díru. Tak a pokračujem. Vlhovské, děkuji za 100 bitů, pane. A Twitch posílá ty bity jenom, když máš scam train? Já si myslím, že jo. Tak ti přidá těch 10%. A to je docela dobrý. Jako legit jo, no. Twitch mi poslal co rozbit, jako. Čet, já se tam nedostanu, ty vole. To je v prdeli. Já se tam nedostanu, ty vole. Tady bych to tak nechal. A tady uděláme normálně schody, ne? Z toho hradu. Co myslíte, chat? Takhle a tamhle už jako půjdou ty schody ze zhora dolů. Píčo, to popela tady je. I když já bych to mohl dát až k tomu hradu, třeba o 3 bloky. Tak ten popel budu likvidovat kámo rok. To budeš, to je píčovina, no. Já to dám třeba... Tam třeba sem a ty jenom... Crazy blázni, chat. Tak crazy blázni. No nic, chat, tak se mějte, končíme stream, letím na dovolenou. Tak můžeš se mnou ještě, si to zaplať. Jako byla tam nabídka, Máro, ale stálo to asi pade, vole, no. A nejsem moc na dovolený. No to já taky ne, to je, kámo, vždycky... Vždycky, no, vždycky, jak, když to vyjde, vole. I ten hrad je hnusný. Zkusím vodu, no, ale nevím. Mně se, počkej, mně se to nelíbí, měl by si to předělat úplně celé. No pak se div a kryže o tobě vůbec, že mě vůbec nezajímáš, vole. Chápeš? Pak se div, vole. Ty jsi totiž permanentní troll skurvenej. Ty vole, tady je kryt. Pošlem, kryku. Vole, brať třeba plnou dvou bednu, vole, mídla z toho popelu, vole. Typy. Ne, to nech na vánoční dárky třeba ne. Ježek, ne, jak se dávají ty deodoranty, ty vole. Tak hráš prostě uhlí. Kámo. Kámo, jak jsme přidali to je a ne emoty, to je nejlepší věc, kámo. Mě lidi se naučili používat jen třeba minuty, kámo. A tak ty jsou nejlepší. To je yes, ano, už, vole. Už neodpovídá jinak, že jo? Jo, jo, ano, no. Ale já ani nevím, jestli je tady mám, vole, ty emoty. Já mám na yes čet, snad opici, vole. Čet, líbí se vám ty emoty? Já je nevidím, Todbro, já tady nemám ty. 7TV emoty, jestli to tam je. Vy musíte napsat, jestli to je nebo není.
Dene, děkuji za sebe tu pane. Protože já mám... To byla raketa chat. Zbinku, děkuji moc za to, za týr jedna pane. Čet, ještě bych to oboural o kousek možná. Ty můžu stáhnout, hele ono tady v chatu občas běhá command, kde když jsou odkazy na to. Ale normálně si napíš 7TV, ale jde to jenom na Chromu, jako já mám třeba ten... Jde to i na Opera GX. No ale já mám, že jo, na chat, tak já mám ten, jak se tomu nadává, ten základní, vole, Explorer, nebo nějakou takovouhle pičovinu. Edge. No a ono to tam nejde stáhnout, že jo. Takže já prostě to, co mám na chat, nejde, já jsem to hledal. Jsem měl z toho nervy, deprese. Kapu, jaký měl deprese, z tebe ale. Já to mám na chat, že jo, a na ty, na No Copyright songy. Já mám na No Copyright ten Edge, no, právě. 1, 2, 3. No teď já taky. Můžete ptat, co se stalo? Šílenství. Kámo, ale oni to řeší, jak kdyby si to, kdyby si měli jít na operaci, ty debile. Ne, oni se tady spíš na ten strom, víš, podle mě. Aha, můžu se tě zeptat, Máro, co se ti stalo? Můžu? Máro, co se stalo, do píči? Paťa, děkuju za 19... Kámo, zase webka v píči. Já tady mám moc teplo a budu muset vypnout. Co ti přehrála? No, protože já ji nemám zapojenou přes to, že jo? Přes kabelos. Přes baterku, já to mám přímo v elektrice pichnutý. Aha. Přímo jako na nabíječce. No tak to je jasný, že se přehřívá, vole. No jasně, ale já to vím, ale... Já jsem skupil adapter a nefungoval, tak jsem na to vysral, už jsem druhý nekupoval zatím. Aha, chápu. Víš, že jo, tu baterku, jakoby, jak máš přímo. Jo, vím. Já mám... Na ten Canon mám dvě dami baterky, no. A víš, jak se mi to povedlo? Já jsem si objednal jednu. A ona mi nepřišla, ne? Tak jsem jim napsal, že mi nepřišla, pak mi přišly obě. Píči, jedeš moc? Nevadí. O jedno to nevadí. Sejpavé, děkuji za 300 bitů. Hele, a teďko mi to posílá Twitch. No a vidíš, tak to funguje. Trochu skem těch 10% navíc. To je právě skem. Dobrý, vole, když to pošlou právě. Aspoň něco, kámo. No, jinak neposílá nic, že jo, tak... Buďme rádi za 10%, vole. Ne, asi. Že to zavedli. Jindy neposílali nic, vole. To je úplně novinka nějaká, ne? Jo, já si myslím, že jo, no. Já jsem o tom taky nevěděl totiž. Že? Co chy to Twitch poslal 1000 bitů? Neposlal. No, já jsem tomu nevěřil. Neposlal, nebejte nečet. No, pak se tam jdu podívat, ty vole, a... A poslal. A poslal, ty vole, sviňák. Vůbec se toho nebál, vole. Kurva, tady je to zdemolovaný. Jak se jmenuje ten mod na tu ruku? Já nevím, já ji nemám. Marek Black, děkuju za další sebitíku. Ale možná to bude nevím creatu. Proč, kamo. Proč Twitch poslal 45 a ne 30 a předtím poslal 30, kamo. Tak kolik dává těch procent, jako random, vole, nevím. Generátor, nebo? Vypadá to, že random asi, ty vole, u tebe. Ale to jenom u tebe, vole. Kde strom? Hele, já jsem se bavil se stromem včera. Chtěl rekonstrukci, tak má rekonstrukci. Jí dostal, vole, v ceně zdarma. Já bych si redukoval ten popel aktuálně, protože to je bouračka jak debel. Ty vole, tak to jsem stihl krásně čet. Počkejte, já ty koleje nechám. Já ať vím tu, kde to je, počkej. Vodu, já nevím, jestli na to voda bude fungovat čet, já už jsem nemám nikdy velik. No zapolovat to nebylo by nápad, jsme to mohli možná rovnou zničit, že udělat si nějakou dobrou sekirku, hodit starý beacon a čus. A to by nebyla zábava, že, kdyby to nehořelo, já vím. Prvště ničí, budeme stavět lepší. Kam jdeš na tu dovolenou? Kapverský ostrovy a je to ten ostrov nejvíc vpravo nahoře, já nevím, jak se jmenuje. Barák popela.
Dobře, já chápu, že to nic moc dobře, chat, já to mi rozumím. Chat, neříkejte mi, že tady budu mít jeskyně, ty vole. No mě jebne. Vyedit 15 morbic. A proč se přidali 15 morbic, mi řekněte spíš. Jo, ono to fakt ničí ten popel. Janek. Ale moc se mu nechce. Jo, když to není popel blok, ale tak to nám jak hovnu, chat. Popel blok už to neníčí. 36 euro v piči a hovno, 35 euro u mě. Tam jsem byl před 6 lety, je tam hodně černochů. Kámo, ještě aby v Africe byli běloši, ty debile. Co bys si chtěl v Africe, bělochy? Já bych tam chtěl bělochy. Já píši, že... Když chodí s Afričanku, je bílá. Ne, ale on mi napíše, že... No tam jsem byl a hodně černochů, no tam je. To bývá, vole, v Africe. Ne, je to ostrov, kámo. No jo, ale africký ostrov. Chápeš? Bere se do Afriky. Ještě, že tady toho popelu je tak málo, chat. Co bychom bez něj dělali? Tam možná reálně jako udělám tady bednu někde. Tady. Na popel jenom. Spat ten popel. Mhm. Popelovka, Jiříkej. Dobře. Odteď jsi popelovka. Nebo popelnice. Popelnice je každá moje bedna, kámo. A. To je pak blbý, vole. Já mám každou bednu bordel bednu, já nemám nic rozstřízený. Já zatím vůbec. Taky no, ale. Ne, ne, někdo ze 100 bytů. Fuh. Ne, na druhou, je, na druhou. Furt na větvi, ty vole. Magore, dobrý. Hej, blbý, když ten driller jde pospátku, že? Jo, jo, jo. Ho zastavuju tělem, vole. Zařadí zpátečku, co potom? Ale ono, když tam nemáš koleje, tak je to v pohodě, to tam normálně dotlačíš tělem, že jo? Mhm. To většinou vezmu vrenčem a položím znovu taky rychlejší mi přijde. To už si vyhráváš tematickou hudbu rovnou. Ty nebyly to tady poštěj lidi z chatu, vole, oni chtějí, abych se naučil tady tu tématiku, víš. Máš nějaký africký, vole, hymny? Ne, oni tady poslali nějakou, ty vole. To je spíš španělská mi přišla taková jako... Však se mluví španělsky v Africe. Ale jako spíš na takovej ten styl těch španělských těch, víš. Palovaček. Jo, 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 jo. Takový to despacito. No tak to zrovna ne, to ale. Slyším jaký, že burrito. Ne, despacito, chtěl bych umět zpívat, ale ne, umím to. To je ona, vole. Jsem to poslouchal víc než originál, jako upřímně. Já taky, no. Jaký, že burrito. Jakýže burrito. Já bych se naučil zpívat, ale nejde mi to. Ty vám XP, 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 XP. Já používám jaký XP farmu ty gobliny, vole. No já jsem si teď je vzal z toho, že jo. Jak se tomu nadává? Já potřebuji dva bambusy, že? Tyčky. To my uděláme automatickou farmu na tyčky, že jo? Ty vole, myslíš, že by to šlo udělat automaticky a aby to rovnou tradilo na emeraldy? To asi nepůjde, co? Asi by to šlo přes create. Možná v createu, no leda, ale s tím neumím, takže. To je zábava, co? Čet to ničet. Ty vole, já jsem Karla naučil taky na to, na iPhone už. Neboj se, Kvído, neboj se. Musel jsem, protože ty vole, já jsem vždycky taky nadával na to, na iPhony. Nebo nadával, já jsem furt jako říkal, že v tom nevidím rozdíl. Pak jsem si ho fakt koupil, ty vole, a on v tom ten rozdíl je, no. On to fakt jako rozdíl je, no. Ne, ale víš, že jsem říkal, ty vole, teď je to jedno, víš. Mm-hmm. A od té doby, co ho mám, tak už nechci, jakoby, Androida. Jako asi bych to přežil, ale nechci prostě. No a co je to za život, že? Právě, co je to za život potom? Do píči. Chudobnej život, Máro. Jaký chudobnej, ty vole.
Ty koupíš iPhone už za cenu jako levných Androidů, ty starší. Jako ty starší, jo, no. Ono, když chceš fakt, jako když nepotřebuješ ten nejlepší nebo nejvyšší řadu, když to řeknu blbě, tak to je fakt jako hned. Je to za pár peněz. 11 budou 1,3K, to je jako brutalita, člověk, co si budeme. Ty vole, už mám zase plný stroj do piči. To není možný, ne, če, teď to není tolik bloků. No, ty vole, a teď schodit to nahoře, ty vole. Budete se válet u moře, nebo budete i jezdit? Hele, budeme se válet u moře asi spíš. Já fakt to beru jako odpočinek, proto máme i all inclusive, víš, abych se mohl válet prostě a měl v piči. Koupím si nějaký, vole, pití do kokosu a budu vám to posílat, vy kokoti. Budu vás tím srát, vole. Ti mě nenasereš. Pošlu, jak se válím na pláži, víš, s kokosovým nápojem, ty vole, hezky. Už to bude. Na ten kořen zatím mrdám, čet, to děláme pak. To si mi fakt nechce dělat teď. Ty vole, Kvído, ty jsi ale zbohat lidský hajzl a nemáš ty ani sabajo, ty mrdko. Hlavně, že máš, vole, Airpody všechno. Anubis, děkuju za 24 měsíců, ahoj. Ale Kvído, Airpody mám taky. Ještě k tomu originální, ale koupil jsem je z Vyše nebo odkaď. Ale jsou originály. Ne, to jsou fakt originály. My jsme to zkoušeli přes stránky. Ty tam máš to IDčko, podle čeho zjistíš, jestli to jsou originály nebo ne. A my to byly originály prostě, dvoje mi takhle přišly. Akorát tam psali, že to byl nějaký vyřazený kus. Takže chápeš, ono se jim tam třeba něco nemuselo povíst jenom. Já si spíš prostě myslím, to vyřadili. Že tam jenom natiskli to IMEI, volá jenom to. Ne, ty si, Máro, ty máš internetové stránky přímo od iPhoneu, od Apple. No jasně. A tam dáš tu ID toho produktu. Ale ti tam si můžou dát jedno IDčko na 5 produktů, ne? To uděláš jak, ty vole? Mě to tam natiskne, to jde! Nerozumím. Tak prodejce si koupil originály. Udělal fejky a z originálu tam načiskl to, vole. No jako já jsem je nekupoval, ale jako ty Airpody, že jo. To byl Mystery Box. Sériové číslo ti nepotvrdí originály, protože typci dávají fejkům to použité sériové číslo. Nejlepší na zjištění je váha. Jak to zvážím, ty debile? Ty nemáš, vole, doma váhu na to, na jídlo? Máme asi. Lásko, jdi je zvážit. A kolik mají vážit, prosím tě, Zavante? Kamo, běž to zvážit, mě to zajímá. Mě taky. Kolik mají vážit, Zavante? Normálně napiš mi, kolik mají vážit a my to zvážíme. Jestli Cuky žil v té radosti, že dostal originál a bude mít čmečka, ale tak já se pochču. Ne, ale tak mě to bylo jedno, já jsem to neřešil, že jo. Já jsem ty sluchátka začal používat jenom protože prostě fungovaly a já jsem žádný jiný neměl, že jo. Já mám taky Airpody, nebo jeden Airpod. Jaký máš model, zjistím na Apple stránkách. Jaká byla tata? To byly AirPod něco 7. Je to možný, že to jsou nějaký sedmičky nebo něco takového? AirPod 7? Nebo proč něco pro tam bylo, AirPod Pro, vole. Stačí váha na keťák, ty vole, já nejsem halien do píči. Já nevím, jaký jsou AirPods 2, 3, pro 1 a pro 2. No tak jedny z těch prouček. Buď pro 1 nebo pro 2 by to měly být. Tak mi zjistí váhu. Zlato, zvaž je, mě to zajímá. Fakt mě to doma zajímá. Já balím na dovolenou, bych se zvažit sám, ty debile. Nebalí, teď je ve studiu, vole. Já myslím, že je ve studiu, vole, zalezla už. Jak myslím, ty jsi v tom studiu, ne? No ale ona je vedle, že jo, ona má svoji místnost. To abych ji nepustil do svý místnosti, vole, nebyl mě. Teď je to jenom moje, ty masturbuju, ty vole, souložím, ty dělám vlastně všechno, že jo. To je sus, že tam souložíš bez přítelkyně. A dost často jsou tam jako tvoji chábři. Jako... No právě, s Davíkem většinou. To je sus, no. Si je zváš sám, stahuju, hledám. Tak nic, tak to nebudem vážit, čet, tak nic.
Ty jsi šlinej kokot. Ty vole, nechce se mi jít do baráku, ne? Pošlete mu někdo z toho bytu, ať to rozvážet. Če ne, pošlete mi prachy, ať to rozvážet, já tam jinak nejdu. Jedno sluchátko má 2 gramy, tak tomu nevěřím, kam. Ne, jedno sluchátko 4,28 váha krabičky 37,91. Já tam nejdu, če, na to jsem línej, vole. Běž tam! Nejdu! Už nás znám na díl! Nejdu! Nikdo nic ne... Budu jak ty, nikdo nic neposlal, vole. Kurva, če, nevěřím, mu tam někdo poslal prachy. Kurva! Kurva, Máro! Do píči! Já jsem kreten! Koukejte, čet, jaký mám cecky. No tak nic, vole, rollback potřebuju, rollback, debile. Vole. Proč? Rollback! On celkem rollback! Co jsi udělal? Kunda mě jde stroj prostě! A mě někam zmizela ta píčovina! Do hradu, vole! A to je blbý, ne? Takhle jste, dlouhý to nikdo čeče. Nemá! Jenom já! Če, dojebalo se. V-edit 52 100 Karel potržítko 222 z cheer. Dobrý, proč mi Karel prostě posílá 500 bitů, že jí to taky zajímá? Je to kontraproduktivní, vole. Ne, asi, chápeš? Přitokně to mě peníze. Ty pičo, čere, to jsem dojebal docela. To jsem docela dojebal tady, no. Běž tam, dělej. Ty kokote! Nejdřív asi opravím hrát, ne, kurva! Dělej! Pičo, na mě ty vybíhá 300 zombíků, ty koko, takže dělej! Tak asi počkáš, že do piči! Nečekám, dělej! No to bych se odpojil, Máro. To jako kdyby to, tak to se radši odpojím, ty debile. Abych tady nechcíp, takže bys mě neslyšel, vole. Píči, jdu opravit hrát, vole. Ty koko to zničil, vole. Prdele, vole. Čili nevíte, tak jak to bylo? Tak to když dáte krejt lidem do ruky, který si neumí, prostě. Trošku, vole, to. Nešlo zastavit, vole. Já jsem nemohl najít tu pičovinu. Čekejte, to musíme nějak rozdělit, chat. Prdele, vole. To fakt nešlo zastavit, Máro, nedělám si prdel. Strašně smrdíš. Jděte do prdele, já tam dojdu, chat, ale vydržte, kurva! Keltálas just resubscribe for 9 months. Dělej a nevymlouvej se. Kokoti, že dělej, nevymlouvejte, vole, drž piču, kvído. Dělej za dvě. Čo, co to, ty to zničilo, nějaký schody? To tobě jebe. Viděl jsi ten můj strom, nebo ne? Viděl, jak jsi ho zboural. Myslím, ten novej. Žádný novej nemáš, vole. No ale jako na templateu. No tak na templateu mě to nezajímá, vole. To je jako koukat se na holku na fotce, ty vole. Co je na tom špatnýho, jako? To se mnou nic neudělá, ty vole. Nesvítí stopero? Ne. Dokud není nahá, tak to není ončo. Ale jakože, víš, pohyblivá i trošku aspoň. Směsonky, pane streamer, jo, oni jsou vyplý. A že by si mi to řekli? Čili myslím, že jsem to přejel, ale nejsem si jistý. Dobrý, já jdu pro ty sluchátka, vy debilové. Ha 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 ha